toto je Sam a toto je Jakub Koala a toto je Kužel, ano, slyšíte správně, dopravní kužel. A teď to nejdůležitější. Toto je Kuželov. Kuželov je malá vesnice na jihovýchodě Moravy, známá především svým zachovalým větrným mlýnem holandského typu. Leží v oblasti Horňácka a je typická lidovou architekturou a folklorní tradicí. A teď už se pojďte podívat, jak se dva zakladatelé skupiny Kuželovců rozhodli vydat do Kuželova. Jaký máš názor? On nemá názor. Je to opravdu masivní. Máš nádor. Masivní nádor. My a pánové, teďka jdeme posledním naším spojem. 930. Do Kužela. A potom budeme v Kužela. Crazy. Jsme v malé vrpce. V Kuželovské MHD je mega dobrý. Jako true, no. Tak jsme v Kuželově. Jsme v Kuželově, čum. Kuželov, kámo, první dojmy, teďka jsme tady. Tamhle ujel autobus. Autobus jede. Tak 2,5 hodinky. Jako 2,5 hodinky byla cesta, teďka. To budeme tak teda, pak zase 2,5 hodinky zpátky do Brna, no nic. Ale nám ty spoje vychází hrozně debilně, my tam máme bus a máme 3 minuty na to, než se dostaneme do vlaku. A pak 2 hodiny pauza, pokud nám to ujede, takže zajímavý to bude. Jo. No nic, budeme vám aktualizovat naše pokroky a zase za nějakou dobu, no čau. Jo. Špioniro golubiro. Lud, to je Kubě. Za 10 korun? Ne, to jsou normální, jsou to 2000. Jsme paní dali kužel, tak ona odběhla dozadu, aby ho tam asi někam dala, nevím. Jo, ten kužel tam má položený. No. Tak hezký a výstražný, Kubo. Je to tak? Jo. A to je všechno, protože jsme Kuželově! Kde to jsme, Kubo? dole. Jako tu mojí babky. Kubo, co to vidím v dálce? To je Kuželovský Stone Age. Jdeme rychle, rychle! Rychle! Tohle je to místo, kde je skrytý poklad, Kubo. A ten poklad Nechceme. Tohle je na moravské Stonehenge. tajemné místo. Sami bohové se zde scházeli. Ale že jsme v Kuželově, podle mě, teorie, to jsou právě předci Kuželu. Vidíš ten tvar? Jako kužel. Jako, ha? Tady je to výstražný, jo? Ha? Jo, to udělá děs. Jo? To je Kužel, no. No to udělalo děs, tady to je hovna. A tamto, to je... Co, kde? To je úplný Kužel. Kde je úplnej kužel? Vidíš ten tvar? Tyjo. Tady je Kužel. Kužel z Kuželova. Ok. Naši dobrodruhové se úspěšně vrací domů. Video připravili. Šíma toto editoval. Ve videu vystupují Jakub Koala a Jamuel Mul El Kuželovitý. My se s vámi loučíme, podívejte se do popisu a taky na naše ostatní videa. La vida es un carrusel.
ať žije kužel.